Dobrý den, vítáme vás u dalšího metodického videa projektu PAP, podpora akčního plánování. A dneska bychom si společně představili datovou podporu a dobrou praxi v podpoře a rozvoji pedagogů a lídrů škol. Moje jméno je Hana Novotná a vedle mě sedí kolega Karel Gargulák a dneska vám budeme vyprávět o tom, jaké máme datové zdroje, jak s nimi pracovat a zároveň vás seznámíme s nástrojem prohlížení i analýze těchto dat. Naše datové zdroje jsou jednak výkaznictví ministerstva školství, dále šetření realizované za podpory TAČRu na vytvoření souboru nástrojů určených ke zjišťování potřeb v regionálním školství, které zadávalo ministerstvo školství, a data České školní inspekce. Ta témata jsou spojená s diskutovanými opatřeními dlouhodobého záměru. Právě ta specifická tematická oblast zaměřená na podporu ředitelů a učitelů škol v sobě obsahuje některé prvky, které by měly být v tom strategickém plánování v území zohledňovány, jako je právě vzdělávání ředitelů škol v jejich jako ucelené profesní dráze, v tom celém cyklu od výběru až vlastně pro jejich jako profesní vrchol, tak i právě vzdělávání učitelů škol prostřednictvím nějakých standardů oblastí, ve kterých by měly být podporovaní, a to opět ve všech vlastně fázích jejich vzdělávací dráhy, od začínajících učitelů, uvádějících učitelů, přes ty více pokročilé až pro ty úplné profesionály, kteří právě vedou v nějakých učících komunitách vlastně celé skupiny panů učitelů, paních učitelek ve společné reflexi činnosti a nějakého společného učení všech těch aktérů. Když už se podíváme na ta data, tak první sadu máme dat, která jsou strukturálního charakteru. Jedná se o podíl učitelů do 35 let. V České republice máme bohužel relativně nízký podíl učitelů do 35 let a mladí učitelé moc do školství nepřichází. Je to patrné i na grafech, které vidíte. Určitě se tady budeme bavit i o podpoře mladých učitelů a o tom, aby byli podporováni v té roli a uváděni do té role učitele. Ještě bych uvedla, že tato data můžete najít v analytických zprávách, které byly připravovány právě pro tvorbu dlouhodobých záměrů jako takový podkladový materiál. Data jsou dostupná na edu.cz. Když se dostanete na webovou stránku edu.cz, tak tam máme záložku dokumenty. V záložce dokumenty je potom příprava dlouhodobého záměru České republiky pro roky 2023 a 2027. Hnedka na této stránce jednak vidíte všechny vyhlášky a zákony, které k tvorbě dlouhodobého záměru potřebujete. A potom tady jsou i analytické podklady, které si můžete stáhnout a pokrývají nám všechny tyhle ty oblasti, které se vlastně naše metodická videa dotýkají. Po věkové struktuře učitelských sborů je určitě klíčové vnímat právě otázku kvalifikovanosti a aprobovanosti výuky, přičemž data o aprobovanosti jsou vždy složitější v časových řadách, ale nekvalifikovanost můžeme sledovat poměrně kontinuálně v jednotlivých letech. My vlastně můžeme vidět, že se nám v některých regionech Karlovarský kraj skutečně koncentruje ten problém vysoké nekvalifikovanosti. Například na základní školství se mluví opravdu o jako desítkách už procent, nemluvíme už jenom o jednotkách, a v některých těch ORPčkách můžeme sledovat opravdu třeba až jednu čtvrtinu nekvalifikovaných učitelů. Ta situace je vnímaná i v těch regionech, které jsou obecně považovány za socioekonomicky více úspěšnější, jako je Středočeský kraj nebo Praha, přičemž tam zase ty příčiny jsou dané nějakou platovou konkurenceschopností a tak dále. Všechny ty území, která vlastně sledujeme, tak si zvědomují tu svoji situaci a snaží se různými incentivami tu situaci řešit, a když se jedná o ty takzvané tvrdé věci, jako jsou finanční motivace, nástupní příplatky a různé druhy odměn, ale i ty další věci spojené vlastně s benefity za práci ve škole, jako je podpora bydlení nebo dostupné bydlení v duchu nějakých snížených regulovaných nájmů, po případě přímo přidělování jako bytů obecních, po případě další benefity, které se můžeme z té primárně zřizovatelské role vymyslet tak, abychom podpořili tu motivaci. Ta klíčová proměna je však
velmi často kultura vlastně samotné té školy, té jednotlivé školy a nějaká její pověst, nějaké vnímání a kvalita podmínek té samotné práce, přičemž ty školy, které jsou z hlediska kvality činností jako atraktivnější, tak zároveň sami o sobě připravují a lákají ty učitele k sobě více. Jeden z nástrojů, který se teď osvědčuje a je samozřejmě velmi vnímaný, je právě sdílení nabídky a poptávky po učitelských profesích v těch jednotlivých regionech, po krajích, po případě i třeba samotných územích ORP, kde ty školy si mezi sebou vymění informace, zřizovatel poskytuje nějakou platformu pro tu výměnu a pak jsou to nějaké programy typicky spojené s například jedna z populárních organizací je vlastně Začni učit výluka, která například na území Karlovarského kraje poměrně intenzivně nabízí ty takzvané indukční programy, aby si aktéři, kteří zvažují právě učitelství, nasedli na tu možnost si to vyzkoušet a nějak strukturovaně a provázaně vstoupili vlastně do toho života té školy a ředitelé škol mohli být provedeni vlastně tím, jak jenom ukázat tu školu, jak vlastně nasát tu kulturu pro ty nové uchazeče. Tak dále. Neboť jsou to právě ti vysokoškolské vzdělání, které jako atraktivita, nějaké garance a zvýšení učitelských financí nebo mest a platů, tak může dostat do škol právě ty nové lidi. Pokud se podíváme dál na konkrétní data, která už jako nemluví jenom o tom, jakým způsobem jsou ty základní parametry toho systému z hlediska kvalifikovanosti či věkového složení, ale dostáváme se vlastně i do toho, jaká data o činnostech z pohledu dalšího vzdělávání pedagogických pracovníků máme k dispozici, tak jedno z těch komplexnějších datových sad je právě šetření realizované pro Ministerstvo školství prostřednictvím podpory TAČRu. Ta data jsou vizualizovaná právě v prohlížečce datapak.cz. My si ukážeme, jak se vlastně k těm datům dostat. To, co zde aktuálně vidíte v nějaké komparativní rovině, tak je to, jak například střední školy v rámci toho plošného šetření pracují se svým vzdělávacím plány a plány osobního rozvoje pro své učitele s dalším vzděláváním svých učitelů. A zde vidíme vlastně různé přístupy různých škol k tomu, jak často aktualizují vlastně vůbec a plánují to další vzdělávání. Ta ideální rovina je samozřejmě ta každoroční reflexe, která je na té pravé stránce mince. My vlastně můžeme skutečně vidět, že na středních školách, například v Olomouckém kraji, se skutečně daří velmi výrazně každý rok nějak reflektovat ty samotné plány. V těch jakoby jiných regionech, dejme tomu, dochází k té aktualizaci v nižších periodách, ale to, co je klíčové, je vlastně, jakým způsobem se pracuje z pohledu těch samotných činností a jako dopadu na tu denní výuku. Tohle to spíš dává ten obecný rámec. Já jenom ukážu ty další datové sady a jejich dostupnost. Pokud se vlastně dostanete do té samotné prohlížečky, tak můžete si naklikat to šetření, které je vizualizováno v sekci vzdělávání. Tady se koukáme na šetření MŠMT a díváme se vlastně na právě tu sekci dalšího vzdělání pedagogických pracovníků. Ta data, která jsem já zobrazoval, tak byly vizualizovány vlastně pro střední školy v různých těch kategoriích toho, jak se často mění ty vzdělávací plány. My si můžeme podívat na to, jak se to děje například na úrovni základních škol. Šetření bylo realizované v roce 2022. A my vlastně tady tyhle data můžeme zobrazit na úrovni ORP a můžeme skutečně jako vidět, jak sami o sobě ty školy, které to šetření zasáhlo, znamená všechny školy, tak jak se jim vlastně daří, nebo jak pracují s tím každoročním, s tou každoroční aktualizací a kde naopak se třeba nedaří v těch ORP aktualizovat vlastně jako každý rok ty své vzdělávací plány v těch dílčích školách právě základních, kde třeba by bylo možné metodicky podpořit nebo bylo smysluplné třeba metodicky podpořit samotné ředitele škol, jakým způsobem vlastně pracovat s tím plánováním vzdělávání pro své učitele. Když skončím do ještě dalšího grafu a dalšího zobrazení, tak zde můžeme vidět vlastně strukturu škol, které deklarují, že nevytváří vlastně v podstatě žádné plány vlastně další vzdělávání. Tentokrát jsou to vizualizované střední školy po krajích a tato vlastně zpráva je poměrně nealarmující, ale rozhodně nám dává nějakou zpětnou vazbu o tom, kde by bylo možné zaměřit právě úsilí metodické ve vztahu právě k dlouhodobým záměrům či jejich implementaci, nebo i pokud bychom potom skočili do té nižší úrovně vzdělávání, do základního vzdělávání či předškolního vzdělávání, tak i pro iniciativy MAPů a práci vlastně s vedením a řediteli škol ve vztaze k tomu, aby bezpečně uměli nastavovat právě to samotné další vzdělávání pro své pedagogické pracovníky na jejich území.
Po několika hezkých příkladech dobré praxe se podíváme taky na ty příklady, kde ta dobrá praxe třeba tolik není, kde se objevují problémy. Tahle ta data jsou také zpracována v rámci toho projektu, který byl realizován za podpory Toucheru. Najdete je také v té prohlížečce a zmínili bychom tady 3-4 témata, která jsou zásadní. Jedno z témat, které se vlastně v rámci České republiky ukazuje úplně nejvíc, je podíl škol, které reportují nedostatek kapacit na suplování, když vlastně pedagog odejde z důvodu DVPP mimo tu školu. To je patrný problém ve spoustě krajů. Takovým pozitivní deviací by byl potom Olomoucký kraj, kraj Vysočina, kde ten problém je reportován o trochu míň, případně ještě Jihomoravský kraj. Ale vidíme, že ta diverzita v rámci České republiky je opravdu veliká. Když se pak podíváme na další faktory, které třeba mohou bránit v tom, aby to DVPP dobře probíhalo, tak je to nedostatek financí na zajištění účasti na kvalitním dalším vzdělávání nebo omezená nabídka vzdělávacích kurzů pro střední školy, která se objevuje relativně v mnoha krajích. Zase, když si vezmeme ten příklad toho Olomouckého kraje, a teďka skočím ještě zpátky, tak tam je vidět, že ten nedostatek financí se sice projevuje, ale ta nabídka zas tak omezená není, tam se dostává někam o trošku níž. Vyskakuje nám tady naopak zase Zlínský kraj. Takže je patrné i v rámci té České republiky, že ta diverzita je veliká i v jednotlivých tématech. Je dobré se zaměřovat na ty problémy, které v tom území identifikujete a třeba některé jiné problémy, které mají jiné kraje, tak nemusíte reflektovat natolik jako ty, které jsou vám vlastní. Když se ještě podíváme na poslední z těch faktorů nespokojenosti, ono jich je potom víc, odkázali bychom vás na prohlížečku, kde je celá baterie těchto faktorů, na co školy naráží, tak další takovým výraznějším faktorem je nespokojenost s kvalitou absolvovaných kurzů. To trošku může souviset i s těmi financemi a ta se projevuje především v Praze, v Moravskoslezském, Karlovarském kraji, naopak v Olomouckém a Plzeňském kraji. To vypadá, že ta nespokojenost tak vysoká není, takže tam ta kvalita je relativně zajištěná. Tady vnímáme právě pohled středoškolák nebo středních škol, ale ta data samotná jsou vizualizována nebo jsou sezbírána a vizualizována i na ty nižší úrovně, jako jsou základní školy a mateřské školy. Určitě ten důležitý faktor je nějaká nabídka, je nějaká poptávka po těch kurzích, nějaká nebo potom dalším vzdělávání, ale to klíčové, co na čem nám záleží, je právě možnost aplikovat ty dílčí poznatky do své praktické výuky a vlastně jako sebe vnímání se v tom dopadu toho dalšího vzdělávání na tu běžnou pedagogickou práci, na tu denodenní pedagogickou práci. A tady zase vidíme sebehodnocení, jak vlastně se vnímají školy v pohledu toho, jak se to daří nebo nedaří, kdy se tady ty školy deklarují, teď se bavíme o středních školách, jako nízký přenos poznatků z toho dalšího vzdělávání právě u svých pedagogů přímo do praxe, s tím kriticky je vnímaný z pohledu kraje Vysočina, naopak třeba v Plzeňském kraji, Libereckém kraji, vnímají to, že se vlastně daří více přenášet ty jednotlivé prvky nebo poznatky z DVPP do praxe. Samozřejmě je to subjektivní hodnocení těch dalších aktérů a vždycky to dává nějakou zpětnou vazbu, jak orientovat ty kurzy, jak pracovat s tou dělací nabídkou, jak nějakým způsobem to provázení tím dalším vzděláváním nastavovat. Teď se zase tematicky vrátíme k těm začínajícím mladým učitelům a v prohlížečce můžete najít také informace o podílu škol, které právě systematicky podporují rozvoj začínajících učitelů na úrovni celé školy. Tohle to jsou data za střední školy po jednotlivých krajích. Je patrné, že se to daří třeba v Plzeňském kraji, v hlavním městě Praha nebo ve Zlínském kraji. Kraje, které nám v tom trošku zaostávají nebo deklarují, že zaostávají, tak je Liberecký, Ústecký, Karlovarský kraj nebo kraj Vysočina. S tou podporou začínajících učitelů souvisí například i to, jestli ten začínající učitel do začátku má předěleného nějakého uvádějícího učitele, mentora, který by se mu věnoval, uvedl ho do té praxe. Můžeme tato data vidět teďka zrovna ne v prohlížečce, ale můžeme si je najít zase na edu.cz ve zprávách, které jsou připravené pro tvorbu dlouhodobých záměrů. Tyto data vychází vlastně z monitorovacího rámce, který je určen pro sledování dlouhodobého záměru i v rámci celé České republiky, takže to je podchycené i datově zpětně i dopředu za různá časová období. Tady se díváme na rok 2022, kde je patrné, že ta podpora se daří, nebo ty školy přidělují začínajícího učitele hlavně
v Moravskoslezském, Olomouckém, Zlínském kraji, v Praze. Je to velmi podobné jako ta podpora těch začínajících učitelů. A naopak, kde se to tolik nedaří, tak je Liberecký, Ústecký kraj, případně i Středočeský kraj nebo kraj Vysočina. Takže tam zase jsou vidět ta diverzita napříč celou Českou republikou. Může to souviset třeba i s tím, že tam ty mladí učitelé nejsou, ale zároveň je to zase oblast, která je vhodná podpory do budoucna. Poslední část, které se budeme věnovat, je určitý komplexnější obrázek právě o tom, jak se z pohledu činností školy daří či nedaří podporovat pedagogii a nějak je systematicky rozvíjet. Přičemž samotná vizualizace dat, kterou teď představíme pro mateřské a pro předškolní vzdělávání a pro základní vzdělávání, tak teď specificky bude věnována právě jedné z kategorií, která je tvořena hodnocením kritérií kvalitní školy České školní inspekce. Ta oblast druhá, to má pedagogové jejich rozvoj, se vlastně zaměřuje na tu otázku, jak samotné vedení školy umí vlastně nastavit nějakou kulturu práce a podporu rozvoje pedagogů, vlastních pedagogů. To znamená, jakým způsobem jsou schopni plánovat a reflektovat vlastní výuku, jaké procesy v těch školách jsou nastavené, jak funguje ta sborovna jako celek z hlediska nějaké profesionality, a to nejen vlastně v daných předmětech, ale celkově v pedagogických procesech, to znamená se společné plánování reflexe té výuky v těch dílčích sborovnách a jakým způsobem je nastaven vlastně sbor i z hlediska kultury nějakých vzájemných hospitací, zpětné vazby a tak dále. Přičemž ta kategorie samozřejmě zahrnuje i to, jak je vlastně systematicky plánováno další vzdělávání pedagogických pracovníků. Když se podíváme na ty mapy nebo na tu zpětnou vazbu v těch mapách, tak my vlastně můžeme skutečně vidět určitý obraz nebo určitý pohled té inspekce na část škol, která pošla tou zpětnou vazbou z hlediska právě kvality činností v té oblasti pedagogů a podpory pedagogů a jejich rozvoje, spíše než o nějaké hodnocení, protože se to vlastně jako líčí i napříč kraji, je to určitě jako heterogenní i ve vztahu. Dejme tomu, že různé inspektoráty v dílčích krajích to můžou třeba reflektovat různě, když ta snaha o to metodické sjednocení je poměrně velká, tak ty místa, ty regiony, které jsou vlastně vyznačovány nějakou nadprůměrnější činností a kvalitou činností v té oblasti pedagogických rozvoj, tak jsou místa inspirativní praxe právě pro ty regiony nebo pro ty školy nebo pro ty zřizovatele, které nastavují nějakou podporu, nastavují vlastně nějaké strategické vedení v tom území, od čeho se učit, jak vlastně nějak přejmívat ty zkušenosti, jak nějakým způsobem nastavovat to společenství, kde se jako všichni v nějakých komunitách seznamují vlastně s tím, jak se jim daří či nedaří naplňovat a kvalitně realizovat a rozvíjet ty sborovny a potom vlastně tu samotnou výuku a výsledky žáků. Takže to je spíš zpětná vazba k tomuto pohledu. Tu samou zpětnou vazbu můžeme zaznamenat i u základních škol, kdy na některých územích se skutečně, dejme tomu, z pohledu inspekce a kvality těch činností daří dobře, lépe v těch školách, které prošly tím úspěšným hodnocením, vlastně nastavovat právě to, jak se vzdělávají učitelé, jak spolupracují, jak reflektují svoji výuku, jaká je vlastně ta kultura té práce v té škole z hlediska jejich dalšího vzdělávání, profesního rozvoje a potom promítnutí do té denní praxe. To je jedno z klíčových sdělení, které vlastně i v samotné položičce dat můžete taky vidět, a vždy je důležité to provazovat s metodickými zprávami a doporučeními, které inspekce nabízí. My jsme ve videu, které reflektuje právě podporu každého žáka a otázku nerovností, nastínili metodické materiály, které inspekce má, tematické zprávy, které definují vlastně kvalitu činností škol, kterým se daří dobře vzdělávat své žáky, jak na úrovni základního vzdělávání, tak právě na úrovni středního vzdělávání a specificky potom i učňovského vzdělávání. A tam jsou přesně ty příklady inspirativní praxe, jak nastavit právě další vzdělávání a spolupráce v těch sborovnách, která potom koreluje s tím, jak se to daří v těch jednotlivých územích podle těch jako map, které teď vám ukazujeme z hlediska té zpětné vazby. To je za nás z hlediska pedagogických pracovníků a jejich rozvoje všechno. Vám moc děkujeme za vaši pozornost. Doufáme, že vám vlastně odkazy na ty datové zdroje pomůžou v rámci toho strategického přemýšlení o jednotlivých cílech, ale především aktivitách, které právě můžou podpořit kvalitu činností ve všech školách na vašich územích, jak v rámci tvorby dlouhodobého záměru, tak i dalších strategických materiálů, které v tom území aktuálně vznikají. Děkujeme.